jo, kdo to leží v posteli, v listopadový, jo, teplý, zachumlaný, postele, zatímco větry venku, la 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 la, honí se, ty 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 ty, mezi stromy, jo, bababa, šuměj. Věty teplý z Afriky, jo, včera přinesli mraky rudý, žlutý, fialový, jambalalalalaba, vlny modrý, jasný, čepičky měly bílý, jambalalalalalala, stromy, větve, rudě, jo, večer zářily, pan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 
Naležel v posteli, řádil, skákal, běhal, lalalala, do ledový vody padal, katačoval se a olejoval, jehe. Cvičil, dejchal, bouchal, lalalala, do těla svýho, lalalala, pořád ještě příliš, příliš, jo. Lidský hojo, ale snažil bejt se mezi lalalala rovinami trošku znést se na ty běžný lalala problémy starosti lalala poštu od úředníků vůbec nečet tam balala. Řádě skákal, lalalala, na, to ohnivý nebe, jo. Miloval, miloval. Zůstal tam celý večer. A pak dlouho po půlnoci ještě knihy studoval. No tý fenomenologii, balalalala, o schytí pravdě, pam balala, která se jen těm milencům pravdy ukazuje. Sofie, Sofie, balala. Básníkovi se přivine, když běží podél břehu. Když otevře moudrou knihu. Nebo když s vílou po pečíně chodí. Tajemství lásky, romantiky, jo, študuje, pozoruje, jak se mu to zjevuje. Když je dobře naladěný na tu pravdu divokou, krásnou, opravdovou, la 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 la. Lalalala, mistr Jan, jo, lalalala, brání se krásně, hrdě, pevně v kostele, lalalala, jo, přes století plamen jeho přeskakuje, didididididapá, i když, jo, raketou tenisovou nebušil do zdi, jo, lalalala, žitě lítá v obřehu, ja, v mínojském vzrušení, tak přece pravdu miloval, nemoh jinak, jo, všechno jí obětoval, jako já, tak trochu jako já.
já odhodím všechny starosti do vonavýho větrnýho jezerního vzduchu. La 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 la, protože pravda moje v živlech je. La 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 la, to je to, co se mi ukazuje. Když transcendentální epoché, kebulí se mi protahuje, to je to, kuci a holky, to se mi ukazuje, lalalalala. Když transcendentální epoché zajnová moje elementární a tělo mi rozvibruje. Malalalalalalala. Nemám tam žádný ideje. Lalalalalala. Jen hůně palalala. Větry palalalalalalala. Vles, slunce, hvězdy, měsíce, stromy, hory, skály a louky. Lalalalalalalala. Holky krásný, skoky, výskoky, běhání, plavání, nahory vystupování, po břehu moří běhání, to je ta moje pan transcendentální. Mama, co to je? Až za zuba Toma, až za zubama Toma, který teda náhodou teď už nemám, je. A přesto se tam moje. Pořád proměňuje, jo? Volám, nevolám. Vystupuje z pozadí. Jedna melodie za druhou. Sama se ladí, yeah, yeah. Vlny času běží v kruhu, pam, la, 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 hej, tady stál jsem už, jo, na tomhle břehu, kdy jsi dávno, ja, la, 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 a síla. Vln větru, la, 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 tady byla. Krásu, sílu, naději a víru v duši mi rozlila. A proto dneska, když podobnej den, listopadovej zas hoří k večeru, tak spojují se ty obrazy. Takže máme podobný, la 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 la, transcendentální, la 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 la, stavy duše, pá, když pravda nás volá, na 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 na, je hda krásná,
nezranitelná. La, jenže ta moje je živlová, ta Janová byla, jo, la, ideová. Jsem u jezera, meditoval, soustředil se, usebral se, celý dlouhý roky, když přišla jsem na to, když volalo mne to, když utek jsem z domova. Kde všude byla jakási nepohoda, pánč krásný tam taky byly hory, a konoše vždycky mě obejmuly. Krásný tam byly boje rokový, sportovní extáze mne milovaly, ty posedly mě vždycky. Pak ty procházky po letmí po Petříně, la, holky krásný jak vlasy, vlály jim ve větru, la, na prachy se nesoustředili, jenom tu svojí gymnaziální krásu, ukazovali, pam, balalala, doba to byla nádherná, mladá, přelomová. Takže v tom by asi, přátelé, bylo potřeba hledat rozdílnost těch milenců pravdy, jo. Jestli je jejich mladá fyziologie je extatická, bojovná, plná živlů, protože to táhne, volá, je to do přírody. Jestli tam je ta láska slavěnská, la. Která na rozdíl od rytmu romantiky německý má tu komponentu pohody, klidu, tichu, koláčů, chaloupek, taková je hobitovská, něžná. La, a potom se do toho přidá hrdinská komponenta, jo, bojovná, sportovní, jo, která vlastně v mém mládí zastupovala tu víru náboženskou, jo, která samozřejmě u nás nebyla žádná. Což svým způsobem byla výhoda, že mi nějaký skřetové zásvětní, který by taky mohly být docela bledý a upnutý, jo, a nenáviděli by tělesnou extázi, by mi tam hlavu zamotali nějakou transcendencí, jo, ideovou, jako. I když měl jsem rád Jana Husa, jak tam prostě v tom filmu, že on
La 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 nikdy se nepodal, pevně věřil, pevně pravdu svojí hájel. No prosím jo, a potom se teda ta transcendentální epoche provádí nejdřív spontánně tak. Děje se tak, že prostě ten mladý sportovec bojovník je najednou u vytržení, když je v té bojové tréninkové extáze jo, a najednou se ten svět smrští do té jeho tělesnosti jo, a stojí tam sám a vidí, cítí, že je na nějaký hraně takový, jo. Že všechno záleží na něm, lalalalalala, jestli hraje nebo prohraje, jo. Jakoby do toho navuzeného těla, jo. Horkýho, ty rozproudění krve, jo. Jakoby tam vlítli bojovníci prastarých dob, jo. A tou tělesnou akcí poukazovali na tu nezaměnitelnou originální pravdu dění, jak já říkám, abych se konečně vyhnul tomu slovu bytí. Pořád mluvíme o bytí soucího, jo. Který pan Heidegger, co tady kousek od mojí matrace v klášteře studoval větišek, jo, chtěl být knězem, ne, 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 a pravdu hledal, ne, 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 bylo v kostnici za Rýnem tady. Kousek od Janova kostela, kde se hájel, jo. Na koncilu, jo, čili máme tady ty morfogenetický pole, jak já říkám, lalala, nejenom jak jsou, říká správně pana Hoginová, ty český kotlině, ale jsou taky tady, kolem kostnice, kde Jan Hus, jo, pevně stál, la, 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 jak oheň sám hořel pravdou svojí, la, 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 napojenej byl na všechny, jo. Bojovníky pravdivý, někde dokonce i Johanka z Arku, la, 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 už ho, la, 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 tušila, viděla, ta doba asi byla stejná. La, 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 no a kousek od toho potom Heidegger, jo. La, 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 na knize studoval, la, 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 la. Asi o to morfogenetický pole Jana Husa přemohlo na chvíli. Než se rozhodl odjet do toho v Freiburgu a stát se, nebo kde to studoval, stát se fenomenologem, existencialistou, u Husserla se to učil, jo, takže... A kousek od toho všeho tady Pavlos na matraci a dokonce i v soudní síni, dámy a pánové, v trojúhelníku mezi tím klášterem Heideggerovým, Münsterem kostelem, kde se bránil Jan Hus a tím koncelem, jo, tak kousek od toho v tom trojúhelníku je soud okresní, kde já jsem byl neprávem odsouzen za rozšiřování olympijské ideje. Ta-la-la-la-la. A bránil jsem to dokonce pravdou v pojetí Jana Husa, že ať si soud říká, co chce. Já vím, že mám legitimnost, jo. La-la-la-la-la-la, jak je to? Archie, že mám, že sice oni si můžou podle zákonu to všechno překroutit tak, aby jim to ladilo k mému odsouzení, ale na základě lží,
který nevyvracej, i když je k tomu podán dost důkazů, pála. A bez toho by posoudili intenci všech těchto činů, pámých, jo. Když jsem jako Heros Pavlos den olympijských her propagoval olympijskou ideji mezi mládeží, jalalala, ujezera, hrdinskými činy, jo, lalalala, jsem lítal, lalala, až jsem byl horkej, lalalala. Po písku jsem skákal na bíč vojbovým poli, potom dělal jsem tam sklapováčky, kliky, lalalala. Malí kluci to obdivovali. Protože konečně viděli borce olympijského a celého síla a krása, jak tam šádí. No a když jsem to natáčel pro pokolení, tak jsem je k tomu natočil a zeptal jsem se je, co si myslí o olympijské tradici, jestli budou sedět u telky a čučet na to, nebo jestli tady budou běhat. A v tom už tam byla emancipační. Školní inspektorka, lalalala, která měla nějaký problém, když viděla moje zlatý ramena, palala, jak tam skáčou v oběti erota komunistického nebo kosmického, jo, kosmogonického. No a potom z toho vznikl ten proces a tak dále, že vyžadovala, abych okamžitě vymazal ty data, na kterých byly ty kuci jejím. A já v horkým koncem napětí jsem řekl, to mě nezajímá. Já tady rozšiřuju olympijskou ideu, měl by se mi chránit. No tak nevadí, prostě za toto jsem byl odsouzen, jo. Koncilskou justicí prakticky, která to morfogenické pole těch prelátů, jo, co odsoudili Jana Husa. Jo. Když dovolí to srovnání, se napojilo, přeneslo, nabalilo z té minulosti, jo, který se nedá uniknout. Lalalala. Když jsme podobně naladění, tak tak vždycky do nás vlítnou ty intence minulosti. A to nejen naše vlastní, ty noéze, jo, ty si v nás vynutějí ty noémata, říká paní Hoganová správně. Už se losky, že jo, takže jsou to ale i noéze, nebo způsoby přistupování k světu, myšlení, cítění, představování nám podobně naladěných lidí, jo, které v minulosti podobně usuzovali, podobně cítili, podobně viděli, podobně, jak já říkám, se pohybovali, jo. Ty vlítnou do těch našich duší a našich těl a našich rozumů. A proto se to nabaluje na sebe navzájem, ty intence. Čili na ně se nabalili ty prelácký, ty zikmundovský, jo, lalala, biskupství a takový biskupský. A odsoudili mě, tedy, a ve mně byl ten Jan Hus, to co já jsem to cítil, a vyhal jsem prst prostě. Neříkal jsem, že jako není tady pravda, nikdy jsem říkal, není tady právní stát, což ti německý soudce znervozňoval řádně, ale vychutnal jsem si to. To je jako jenom ilustrace k tomu, jo. Že jak v té české kotlině, tak tady kolem mlýna v Kostnici, se to nabaluje. A jelikož je tady i ta příroda tak krásná, tak u mě to vzbudilo tu energii, jako udělat ten melodram o Janu Husovi, jak chodil kolem jezera s Ježíšem, jo. Když vyhrál ten svůj spor, jo. Ta síla jeho byla nabalená na tu sílu.
sílu Ježíšovu a na všechny hrdiny, kdyby teda jako... I v tom sportovním jako odvětví se trošku jako víc jako angažoval, jo. Tak mě možná tomu Zikmundovi tak imponoval jako bojovník, jo. Kdyby se zastál prostě existenciálním způsobem, jo. Kdyby Zikmund si uvědomil, tak tady stojím na peraz, jo. Buď já, nebo církev, jo. Buď se nechám na pořád manipulovat těma duchovníma, jo, těma zásadníma teoriema. A nebo vystoupím a risknu to. A když mě budou chtít upálit, tak je normálně rozeženu mečem, jo. A k tomu teda nejen, že použiju to housa v tom sporu mezi mocí světskou a církevní, jo. Nýbrž já ho skutečně obdivuju. Já ho skutečně mám rád, jo. Já skutečně, jo, budu stát na jeho straně, jo. Že to je bojovník proti všem, jo. Stojí si na své pravdě. Takže naprosto souhlasím s tou frakcí fenomenologie Jan Hus, jo, pravda, která dneska v pražské kotlině, dejme tomu kolem Vltavy, se v několika moudrých, jo, rozšiřuje a nabaluje na sebe na tu husickou tradici kolem Univerzity Karlovy. Zatímco kolem normálně duní pragma, jo, houkačky houká, jo, la, mafie normálně přesunuje peníze a politici normálně sofistický, normálně piruety dělají. New Age normálně ufologové a transcendentální prostě povídálkové zaplňují média, jo, alternativní. Není to jednodušší teda. V tomhle z matku chodit na gymnázium je lač to kam já chodil. V té době krásně jednoduchý, když ruský tanky. Jasně nám pravdu ukazovali v té svý negativní podobě, na nás vinkovali, teda vyvolávali z naší duše tu jasnou opozici, jo, protože když tam máte ty tanky, jo. A vidíte jako malej kluk, když přijeli do města, jo. Když už jste byli zamilovaný třeba trochu, a když jste měli rádi Vinnetu a třeba, jo, kde byl čestnej bojovník, jo, no, tak je vám jasný, že to je zlo a zlo. Takže jsme měli jasný mantinely, jo, a k tomu nám hráli moji kněží rokový, jo, jako Yes a Deep Purple a Black Sabbath a Uriah Heep a Jan Anderson, Cat Stevens, jo. Před maturitou asi Cat Stevens a stalo. A to byly moji kněží, jo, který měli krásný, hluboký, pravdivý text. Takže co si mají dneska ty mladí lidi z toho vzít, veď? Na jedné straně, jak říká správně paní Hoginová a ostatní v té fenomenologické frakci kolem Vltavy, jaká
Karlově univerzitě. Adorace výkonu, jo. Vzdělání na Gimplu jako normálně. Příprava normálně na biznis. Vždyť i tady na univerzitě v Kostnici, jo. Kdy já jsem ještě v 82. roce chodil post feše z mnichy ze Sri Lanky pod vedením pana Mirko Fribe. Mirka Fribe, jo. Žáka Stanislava Grofa, jo. A asistenta mudrce, jo. Transcendentální epoche buddhistického charakteru, jo. A pana Jana Poniky na Sri Lance, jo. Tak já jsem chodil po rektorátu, bols, našlapoval jsem, pozorně jsem prováděl transcendentální epoche, čili zenovou jakoby meditaci, nebo jak se říká, meditaci jasného vhledu, vypasaná, která předchází koncentraci, že jo, satipatana. Usebrání koncentrace satipatana. Ve škole teda Theravada buddhismu, jo, který směřuje teda jako malý vozidlo, jak se říká, na tu transcendentální epoche, provedení transcendentální epoche, čili průnik podstatám dění a k podstatám okolních věcí a procesů, jo. Pomocí soustředění, jo, lale, usebrání tedy nadech, jo. Později jsem objevil a prožil, že to je možno soustředěním na hatické tělesné věmy, jo. K ní už patří například i tyto tóny, které vibrují přes lebku, jo, do mojí hlubiny. A po tedy tom kroku usebrání, satipatana, koncentrace na dech, jo, se provádí vypasaná, což je meditace jasného vhledu, která naprosto odpovídá tomu Husserlovému postupu, kdy se jako nechají plout před, jak já říkám, zrcadlem duše. To je moje velký, to je můj fenomenologický geniální wurf, jak se říká, nový objev. Jo. Tedy před zrcadlem duše, které je pasivní, prosím, pasivní, se nechají plout veškeré obsahy. Tedy, jak by se dalo říct, toho proudu cogitationes, jak se to je trošku nesprávně říká, proudu vědomí, jo? Protože vědomí je právě to, co ten proud zastavuje, přátelé, protože vědomí je vždycky vědomí jedné věci. Jo? Bewusst sein, jo? Správně v Německu, být si vědom něčeho. Proto selbstbewusst sein, tedy vědomí sebe samého, jo. Vědomí jako pevný paprsek, zaměřený na jeden obsah, jo, je právě podstatou té usebranosti, té satipatány, soustředění nadech, do nekonečna se sedí a pozoruje dech, jo. A cokoliv se tam objeví jako jakoby takový vržení z hlubiny
těch našich registrů, nebo jako vnější věm rušivej, tak se musí pojmenovat. To je právě ta pojmová kognitivní práce, kdy se to jako pojmenuje kategoriálně. Řekne se, toto je obraz, to nejsem já. Toto je vzpomínka, to nejsem já. Myšleno ten, který teď pozoruje. I když by bylo možné jako zaháknout se tam heideggerovsky a říct, že i ten pozorující už má taková ta, už je v tom svém přirozeném světě pozorujícím, že teda už on je vlastně nevědomky determinovaný tím, co celý svůj život jako takhle dělal, jo. Takže když tam sedí a objevuje se mu nějaká vzpomínka a on se řekne v tom buddhistickém kontextu, jako v té metodologii, to je vzpomínka, nejsem to já. Takže skutečně tam asi jde o takovou nějakou snahu vymrštit se do té transcendence nadlidský, nadosobní, jo. Opustit všechno to, co je lidské. Takhle se to provádí. Ale na Evropě, na Evropana to má takový vliv, teda, že se usebere. Jo. On tak nějak asi opravdu se nevymrští do nějakého brahmánu. Při té koncentraci nejbrž pouze se usebere a nenechá se jakoby rozrušit tím, že by mu ten šum, jo, ten šum vzpomínek a představ a obav a tělesných věmů jako rušil tu koncentraci na dech. Vydrží to prostě. Maká, soustředí se, maximálně vyvine. Teď můžeme opravdu říct ten paprsek ostrého vědomí. Jo. Ale nejedná, to je důležitý. Nejedná pragmaticky, není nějakým aktu, že by ty vyhodnocený obsahy proudu, tedy těch cogitaciones, toho proudu vnitřních věmů, pocitů, citů, jo, že by je nějak jako okamžitě použil v tom pragmatickém jednání, protože to je od začátku jaksi dohodnuto, že se nebude jednat, že se sedí a dejchá jenom, jo, pozoruje. Pátev vzpřímená, důležitá věc, pátev vzpřímená, protože vzpřímená pátev je elementárně nebo symbolicky a svým působením spojená s tím jasným vědomím, jo, a s tím rozjasněným paprskem, jo, který určuje, co je co. Tak se takhle sedí a pořád se jenom pojmenovává. To se mi objevila vzpomínka z dětství. To nejsem já. To se mi objevila myšlenka na to, že mám neudělanou domácí úlohu nějakou. Jo. Tak to nejsem já. To je pouze ta myšlenka. Jo. Teď mě tlačí tady na zadku. Jo. Nebo mě tuhne krk. To ovšem je jenom tělesný věm. To nejsem já. Co se tím sleduje? No sleduje se tím samozřejmě roztříštění toho já, protože já jako není vůbec nic, jo, potom už. Je to rozdělení na ty khandas, jo, ty kategorie, které se pozorujou, jsou ty khandas, agregáty jakoby toho okamžiku vědomí, jak se říká v tom buddhistickém kontextu pálí, čita, okamžik jako vědomí, teď používám to slovo bez rozlišení vůči tomu mýmu zrcadlu duše, jo. Účelem tedy této transcendentální epoche ve stylu Theravada školy je nakonec nahlížet i citové vlnění, jo. Emocionální složku toho já, a znovu se od ní odlišovat, říkat, to je pouze strach.
To nejsem já. To je pouze pocit nejistoty. To nejsem já. To je pouze nával nasranosti, že se nemůžu soustředit. To nejsem já. Ale dokonce i to je nával touhy, lásky po splynutí, já nevím, s přírodou, s oknem, třeba když medituju v místnosti, a zase následuje to tvrdé, přerávácké, to nejsem já. La, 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 la. Co nám to připomíná, přátelé filozofové a filozofky? Připomínám to ty skeptiky, jak se jim říká, ty, co říkali, když ráno vyšli, políbili svoje dítě, které odcházelo, a říkali stoikové, no, no byly to stoikové, stoáno, a říkali, odejdi, dítě moje, vidím tě naposledy, může to být, že tě vidím naposledy, jo. Mám na to, když pocítí lásku k tomu dítěti, jo, nebo obavu o něj, tak se ptali, mám na to vliv, můžu to změnit, nemůžu, pryč s tím. Jo. To byl stoická mantra taková, kterou se osvobozovali od závislosti na světu. Vyšli na ulici, jo, pálalalala, ze svého, své římské vily, jo. Nebo bylo to v Řecku to bylo ještě, jo. Vyšli na ulici v Aténách, uděli krásnou ženu, jaký tam na nosítkách nesou otroci, zatoužili po ní a pravili okamžitě stoickou mantrou, to uřízli, jo. Mohu to změnit? Mám na to vliv? Nemám. Pryč s tím, jo. Slyšeli na náměstí, jak se rozvášnili Aténané hádali o nějakou politickou, čili veřejnou záležitost. Zaslechli několik slov a řekli si, můžu to změnit, je to v mé moci to rozhodnout, není, pryč s tím, jo. Takže procházeli takhle tím dnem a všechno odházovali, na co mě neměli absolutně rozhodující vliv. A dosahovali čeho? Dosahovali ataraxie, čili usebrání ve smyslu neovlivnitelnosti vnějším světem i vnitřními svými duševními emocemi. Velice podobné tomu buddhistickému systému označování a dezidentifikace, jo, od všech tedy těch vnitřních obsahů vědomí. Jo. No a když si představíme, že to probíhalo příběžně v té stejné době, že jo, kolem toho 6. století, pán Tího Štutýho přinašel to, co já nevím přesně tak, ale mohl se to ovlivňovat. Takže, dámy a pánové, já tady líčím ten svůj přístup k té teravácké meditaci. Jo. A dostal jsem se k tomu, když jsem jako s takovým jako povznechem mladické romantiky vzpomínal na to, že já jsem chodil ještě po rektorátu tady té univerzity v Kostnici s těma míchama. A tohleto jsme se učili po střeše, jo. Dělali jsme walking meditation. Jo. Soustředění na chodidla. A opět vymazávání všeho, co by nás rušilo při tomu. A dneska studujou se tam báčelové urychlení kvašení expertové pro biznes jsou vychovávaní podnikatelé. La, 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 la. Ten interniér školy změnil se na tou velkou halu z pozitelny, tak to tam chutná, už se nedělá revoluce.
už tam nejsou demonstrace. Už nestudujou se okrajový disciplíny. Změny stavu vědomí, už se tam nejedem. Jo, frankfurtská škola, jo, kritická, nebo už se tam je ta pragmatická, americká, manažerská výuka, jo, lalalala. Z toho vycházejí ti kinder managementi, jo, lalalala. Jak tam nová paní varuje, jo. A co mají dělat dneska ty kucí na gymnáziu? V Praze a holky tam na Čtolou, jo, kde my jsme teda ještě normálně lalalala. Měli učitelé, kteří byli prostě normálně existenciálně naštvaný na tu ruskou okupaci, jo. Předávali nám svou něco. Dobře, proto vzpomínám na tu epoché svojí tady. A chci teda srovnat ty dvě možné postupy obnovy čeho? Teda obnovy té duše, jo. Jednak Pražská kotlina, fenomenologická frakce kolem paní Hogenové, která jako Johanka z Arku, jo. Johanka Arku mimochodem, jo, korespondovala s husity, jo, protože jí byli sympatičtí tím svým absolutním pevným postavením na té své inspiraci boží, jo, boží bojovnice. Ona byla boží bojovnice. A je to stejná doba. Janka z Arku husití, že jo? Takže Jan Hus, Janka z Arku, Jan Hus, paní Hogenová a tak dále, že jste propojený, jo. Palalalalala. Takže oni tam mají tu svoji pravdu, jo. A já jsem k ní docházel jinak. Tady u jezera, jo. Jsem měl transcendentální epoché buddhistickou, jo, metodou, ale současně jsem byl vrcholovým bojovníkem, jo, a byl jsem tady šermísem, jo, na univerzitě i v šermířském klubu, pan ve městě Kostnice. Protože to byla moje tradice už z Prahy, ne? Jsem byl ve vrcholovém středisku sportu, budu transcendentální epoché, to usebrání do toho stání na tom peras, do toho vhledu, do toho vibrujícího okamžiku, jsem poprvé zažil spontánně samozřejmě jako dítě, jako každý z nás, a to je nevědomky. Ale potom jako vědomně jsem si toho spíš v těch bojích, jo, v těch agonálních bojích v šermířském klubu. Doprovázený často i touhle rockovou muzikou. Jo. Takže ta transcendentální epoche, ten stav toho prostě usebrání u mě byl víceméně jaksi indoktrinovaný tou horkou krví a tou tělesnou silou, jo, a tím mládím bojovníka. Jo. Tom potom se obrážela jakási taková netrpělivost toho přímého útoku, jo. Jak píše Nietzsche, orlové útočí střem hlav bez ohledu na ztráty, jo. Taková dokonce i ta germánská bojovnost potom v tom byla, jo. Později jsem to opravdu spojil podle té germánské tradice s tou vílou, jo, s tím erotem. Boj, eros a moudrost. Jo.
A tajemná cesta, opa. No, ale vraťme se k tomu buddhismu, kde tedy potom u sebrání nastává teda ta vypasaná, což je meditace přímého vhledu. Naprosto shodná s tím Husserlovým postupem, kdy se nechají plout všechny ty obsahy, city, obrazy, myšlenky. Nesmím zapomenout, že v té první fázi toho usebrání pomocí koncentrace se tedy jaksi pozorujou jednak ty bezprostřední věmy, jednak ty kognitivní obsahy jako vzpomínky, představy a tak dále. Ale dokonce i emocionální vlny, jo, se označují jako a dokonce i duševní nebo duchovní formace myšlení, nebo jo, že se tedy jak se člověk snaží jakoby proniknout do těch oblíbených struktur myšlení, který má, jo. A k tomu skutečně potřeba mnoho a mnoho a mnoho let, jo. Já jsem to spočítal jednou, ty 80. léta, 90. léta, co jsem meditoval intenzivně, jo. Dejme tomu 4 hodiny denně, jo. To je kvantum hodin, jo. To jsou celý roky čistýho času, kdy člověk jako pozoroval, jo. Jako ty brahmáni samozřejmě na to měli stovky let tradice v těch rodinách, jo. Kasta brahmánů, profesionální hledači transcendentální epochy, jo. Dobře, takže tam se tohle to provede a pak se to pustí. Pak se to pustí tím, že už se to nemenuje. Jenom se to nechá plout a ten pozorovatel jakoby se od toho vzdaloval. Má takovou tu hlavní metodologii, že říká, jsou to jako ptáci, objeví se, trvá, zaniká, mizí, odlétá. A pak zase další a další a další. Nehodnotí se to, pouze se to pozoruje. Ať už je to pro naše ego příjemné nebo nepříjemné, všechno má stejnou platnost. Tečou obrazy. Vzpomínky hlasy máme mojí úryvky. Toto tam dělám. Palačinky jsou hotový, teď zas vlasy holky mojí na nosí padaj, teď zas jo, koleno mne bolí, malalalala, teď zas je, myšlenku mám tady. Že jsem asi blázen, že tady sedím, lidi chodí kolem mě. Až prouchání vln je tady, vítr na nose mě hledí. Takhle teklo, jo. Hodiny, jo. A jak z toho vidíte, už je tam vidět, že já jsem neseděl z místnosti. Jo. Zpočátku, co nás učili ty mniši ze Sri Lanky, jsem seděl v té místnosti samozřejmě. A na nějakých těch retreatech také. Jo. Ale později, jo, jakož jsem byl jako romantik, ne? Vychovaný, lalala. Českýma horama a Petřínem a Letnou a Hamerským jezerem.
tak mě to táhlo na břeh jezera tady Bodamstříla a tam jsem seděl v meditacích a postupně jsem si vytvořil takový agonální předprogram, jo, že jsem si říkal, nemůžu si sednout jen tak, musím jít dřív běhat, skákat, plavat, cvičit a pak si sednout. Jo. A nádherně se mi to za ty desítky let jako vybrousilo a vykrystalizovalo do toho mýho rituálu sebírání, jo, který měl komponentu agonální, běhací, jo, kondiční. Jo. To tělo moje si to vyžadovalo, tělo vrcholového sportovce. Potom komponentou plavací, ochlazovací. Potom komponentu normálně qigongu, čili pohyb, ale už koncentrovaný, kdy ta síla je nabuzená, jo, v těle. Energie, adrenalin a tak dále. Jo. A potom z toho přechod do sedící pozice satipatthana a pak vypassana. Jo. A potom se mi do toho postupně, a to mě podobný, jak říká Jan Hus, jo, člověk nedělá nic správně, kromě v lásce, jako. A to nám taky pan Frýba, Míši, jo, nezapomněl taky na toho sociologa německého, pana Kantovského, který to taky vedl, který jezdil do Indie a máte tam konkrétně, měl tam projekty, jo. Tak nám taky sdělili důležitost té meta, té meditace vše obsahující lásky, jo. Kdy teda člověk sedí a rozšiřuje prostorově konkrétně před sebou, konkrétně tam, kde sedí, jo. Rozšiřuje to pole lásky, jo, že si všechny bytosti, říká, všechny bytosti, které jsou přede mnou, nejsou jsou naplněni, nebo oni to mají trošku negativní. Formulace je negativní. Což možná souhlasí s tím, že pravda jakožto taková, na ní se nedá pozitivně přímo ukázat. Ona se pohybuje v té skrytosti, odhaluje se jen takovým luminózním způsobem, takovým tajemným způsobem na chvíli a už se zase skrývá, což pro mě je takový malý šťouh do těch platonských ideologů, kteří jsou přesvědčeni, že ideje jsou neměnné, že právě tím, že pravda se neustále zahaluje, odtahuje a je potřeba ji znovu odkrývat tím sebráním, tím existenciálním rozhodnutím vykloubit se z toho pragmatického dělání věcí. Jo. Takže to je pro mě takový poukaz, že ta pravda sama o sobě se proměňuje neustále. To je název, co? Ne v tom lidském smyslu, že to hodnocení, které my dáváme, jo, že by se jako proměňovalo. Jako. V té pravdě samé, to ne. To jako prostě proměnilo se jenom naše hodnocení, že jo. Jako. Pravda svým způsobem vůči tomu našemu hodnocení zůstává svoje, ale to její vlastní bytí, jo, jak to teda řeknu heideggerovsky, je dění, jak to teda popravím podle Ludvíka Klágese. Jo. Další k tomu takový šťouch je to, co říkal Brentano, myslím, jeden z těch borců fenomenologických. Jen to, co je podstatné, se zjevuje. Zjevuje se jen to, co je podstatné.
nur das, was wesentlich ist, erscheint. Tak možná, že tomu rozumím svým způsobem, ale moje intuice říká, jelikož se ty Erscheinungen, ty zjevení se mění, tak i to, co se zjevuje, to podstatné, se taky mění, jenže ne tím člověčím způsobem, tím svým vlastním způsobem. Jo. A to se mi právě vyjasnilo u toho jezera, já vám to řeknu právě. Nejdřív teda potom, po tom usebrání, na konci toho tělesního rituálu. A jelikož to bylo venku, jo, jsem odmítal prostě usebírat se v místnostech, protože to mě jako romantickému bojovníku bylo jako nic, jo, to je málo, co já mám čučet do zdí a vymazávat si hlavu jako nějaký atrakční stojik, jo, nebo jako nějaký zazděný měch, jo. Když já chci lítat normálně se sluncem ve vlasech, jo, pane, a nořit se do křišťálových vod a rozhazovat do předsokratických normálně elementů, jo, do živlu ohně, vody, země, vzduchu, hvězd, jo. Krása, síla, víra, naděje, ta vždycky pro mě v náruči živlů je. Krása, víra, síla, pravda, nová, naděje, vždycky v těle mém, on adrenalíně pluje, když živly tam padá, když jo, bohyně ramena mi chladí a jiná se žává. Po tváři mi teče duní, duní pod patama, země vonavá, rozkvetlá nebo pláž, mínojská písková, větry v hořích plicích étera, to tam pumpuje v krvi, do mozku mi vystřikuje. Ambalalala, to jsou ty agonální extáze moje. Do nich jo, holky moje elementární, jo, skočej, někdy tam skočej, lalalala, pozemský. Na záda jeho jsem, na zádech jedno jsem, do vln příštivej, za chaluhy se držíme, točíme se v potocích, jo, la, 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 la. Ve vlhký zemi se milujem, tak jo, tu se ty patánu, la, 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 u sebranost naší divokou, praktikujem, pam. Tak vidíte, že tady je tady fundamentální podstatný rozdíl, jo, k mistru Janu Husovi, jo. A přesto jsme si tady blízko tady prostorově. Časově tedy jako v té kosmici jsme napojení a přesto milujeme oba dva pravdu, jo. A takže už se vám začíná rýsovat ta cesta slavianská hrdá, která bude mít tedy v té obnově Evropy dvě komponenty. Pražskou fenomenologickou frakci, jo, kolem paní Hoganové, kde je podstatné napojení na olympijskou ideu, dámy a pánové. Takže paní Hoganová je velmi bude rozumět, když já tedy povedu tu svoji frakci antickou, mínojskou,
satipatánickou, čili jako určitým způsobem teraváda buddhistickou, jo. A k tomu ještě taoistickou, k tomu si dostaneme romantickou, bojovnou, jo. A jak v poslední době se mi ukazuje i slovenskou podle bratra tam, jo, Žiarislava. Tam se něco formuje ve slovenských horách. Tam bude teda ten třetí pramen obnovy slovanského středoevropského světa. Ale vraťme se k té lásce, jo, bez které tedy není správnosti, jak praví Jan Hus. Čili i v tom buddhistickém kontextu je ta meditace lásky, jo, metta. Ale je jaksi konkrétně rozšiřovaná na to místo, kde ten člověk sedí. Jo. Kde sedí, tak tam koordinátech, který sice karteziánských, ale dal by se říct, že se prožívá jako nahoře, dole, vpředu, vzadu, vlevo, vpravo, jo. Se rozšiřuje ta láska, konkrétně vyzařující z té usebrané duše, jo. A říká se tak, neď jsou všechny bytosti kolem mne, přede mnou, a to vidím, jo, vidím ten břeh, jo, a vidím ten les, a vidím ty skály. A vidím teda, když jsem někde v místnosti, tak vidím tu místnost a vidím ty chodby a vidím ty lidi, kteří tam chodí kolem. A i ty jiné bytosti, jo. Vidím i ty rostliny tam v květináčích, jo. A vidím ty komáry tam, jo. Že tam jsou mouky nějaké, jo. A vidím tam teda i ty bytosti transcendentální, jo, které tam jsou nějaký v tom buddhismu, že jo, samozřejmě. Když v tom hinduismu, jakože tam jsou miliony bytostí, jako různých bohů, polobohů a démonů, právě. Všem přejeme tady, nechcou bez zasletení, jak se říkalo, bez strachu, bez žádosti a bez zaslepení. Bez moha. Moha je zaslepení v tom páli a jmenuje se to šílenství ega. Šílenství ega. A moha, jo, předpona a zase jako neguje, že jo. A moha, aby dosáhli a moha, tedy stavu bez ega. Nejpotřebovaný strach ani tu žádost. To všem to souvisí s tím buddhistickým kontextem toho vystoupení z toho samsárického kola inkarnací. Že? No, tak tohle to já jsem nastudoval tvrdě. Jo. Dokonce jsem 2 roky strávil s Abhidhammou. Což je akademicky pojatá buddhistická nebo vlastně brahmánská fenomenologie ducha, jo. Která taková huserliána, jo, samozřejmě to překonává svojí délkou, ale co se týče propracovanosti stavů a faktorů a struktur a plastičnosti stavů, možných stavů, dejme tomu, řekněme, vědomí, jo, ale je to teda, často přebyšuje tu evropskou fenomenologii ve své komplikovanosti a propracovanosti, no není tomu divu, protože ty brahmáně to je tisíce let zkoumání, jo. 121 formálně možných stavů vědomí, skládajících se 52 faktorů, které jsou zase formálně popsané, z nich některé jsou nutné a některé jsou fakultativní. A to prosím propojeno 14, jestli se nepletu, relacemi vzájemné závislosti
v tom karmickém proudu, jo, jako z nichž kauzalita naše jako je jenom jedna. Jedna relace a synchronicita Jungova další, jo. A spousta dalších relací je tam, který můžete jen tušit, jo, když je studujete. A to jsou ty, dejme tomu, pilíře, podstatné pilíře té karmy, toho karmického proudění, protože tyhle ty stavy, jo, formálně, jako kdyby nádoby to byly, jako každá nádoba má určitou formu, že jo, úzký hrdlo, širokou baňku, pevný stěny, nebo průhledný stěny, neprůhledný stěny, filtry v tom má nějaký, nebo je uzavřená úplně. To jsou ty formální definice toho stavu vědomí, jo, v tom abhidhamském pojetí, které samozřejmě ovlivňují to, co tam se bude zjevovat, jo. Že mám napjatý, zúžený vědomí. Chce mi zjevovat něco jiného a jinak, než když mám široký, uvolněný. Že jo? Když tam mám filtry ideologický nějaký na tom, tak se mi zjevuje něco všechno jinak. Jo? Když ta moje baňka vědomí bude popraskaná, bude tam odtejkaná, tak si to můžete představit. Jo? A teď to, co se tam dává, jo? Má ještě jaksi takový formální nějaký předpoklady. Těch 2,50, jo. To znamená, že jestli se to tam dává a ta baňka je rozhavená třeba nenávistí, jo. Nebo jestli se tam dává a ta moje křišťálová krásná nádoba je vychlazená, prostě lehká a taková jakoby... Jo. Pohodová, anebo jestli je obluzená nějakou drogou, jo. Nebo jestli je sevřená ta moje železná krabice bolestí těla, jo. Takže to víc takhle, jo. A je to teda tyhle různý krabice a baňky, které mají různý stavy rozhavení nebo vychlazení nebo napětí. Se navzájem napojujou na těch šňůrách karmy, jo, jedna ovlivňuje druhou a těch je nekonečně mnoho těch relací, ale jsou to v podstatě stavy toho vědomí, který rozhodují o té karmě, ne konkrétní fyzické činy, že jo. Takže vlastně je možný provést dejme tomu destruktivní čin, jako třeba zabít zvíře, které trpí, ale ve stavu, dejme tomu, lásky a otevřenosti, kdy to nemá negativní jakoby karmu, jo. Protože rozhoduje ten stav duše. My tady pořád zaměňujeme duše vědomí, k tomu se dostanu později. Dobře, tak tohle to jsem studoval. Měl jsem fanatické období, kdy jsem normálně to měl rozkreslený do grafu, jo. Z toho se dali udělat takový kotouček, který do sebe zapadali jako majský kalendář, jo. A skutečně jsem byl posedlej vůlí k moci, jo. Bojovníka tenkrát. Kdy jsem si říkal, já na to přijdu. A kolikrát jsem si sedal do té meditace. S naprostým přesvědčením, nestanu, dokud nebudu osvícený. Já už stávat nebudu. Já už se budu znášet potom jenom jako Buddha, jo, prostě. No a potom jsem samozřejmě po několika hodinách jako vstával s takovým tím evropským existenciálním jako rozčarováním, jo. Že teda až příště, jo. Tohle to všechno jsem mohl dělat díky tomu, že jsem měl krásnou německou přítelkyni Uršulu, jo, která vydělávala prašule frantíky ve Švýcarsku
a já jsem žil ve vilejosní. Sice s bytě pro domovníka, ale v krásným. A majitelé tam nebyli a my jsme se dívali na jezero. Ze zhora, z nejvyššího místa Kosnice. Blízko jsme měli tenisový hřiště. Jezdili jsme do Švýcara lyžovat každý víkend. A já jsem chodil vznešeně na tu univerzitu poslouchat ty moudrosti. Jo. A chodil jsem tedy k jezeru po tenise a zíral jsem do těch vln. A prohlašoval jsem teda, že já nestanu, kať to bylo svícené. Jo. A po večerech jsem kroučil těma kolečkama. Kdy jsem měl napsaný ty kusalá, kusalá, čitá a jo, malalala. Měřil jsem to a vyrovnal jsem, říkal se, já na to přijdu, já to tady dáme s kloubem. Jsem jako, opravdu jsem byl doslova inženýr a normálně projektant lidských duší, jo. Tu svoji duši jsem chtěl normálně zapnout na ty páky normálně a bedami. A stát se osvíceným, no. To samozřejmě byl projev tý bojový krve. Projev bojovníka, který jasko ví, že když se tam stojí na tom bojovém pole, jo, na ty šermířský planši, tak se dělá zápas a body se počítá a musíš to domakat do toho vítězství, jo. Taky vítězství. Jenže mě zachránila romantika, láska k mojí víle. Sportovní opojení v tom prašanu v těch švýcarských horách. A to plavšo v tom jezeře a dobrá snídaně, jo. Kterou jste si vždycky dávali po tenise, jo. Někdo to, když víla odjížděla do práce 11, asi tak. No a samozřejmě vracela se z toho Švýcarska. Čokoládou. Já jsem si tím venčil pejsánka, jo. Uvařil jsem a odsunul jsem to svoje, ten tvůj vstup do brahmánu na příště, jo. Já to jsem si odjezdil. Jsem začal na tu univerzitu taky. A pak jsme šli na procházku s pejsánkem. Zlatým kokršpanělem. Nebo jsme odjeli Alfou, to jsem říkal Alfou, kabrioletem. Na jezero k západu slunce zírat, tam na Reichenau, kde zapadalo nad jezerem na západě. Takže jak vám říkám, ta askéze pro mě byla hrozně těžká. Snažil jsem se zodpovědně, asketicky prostě rozpustit všecky ty to věmy, jo. Říká jsem, že když se mi zjevovala ta krásná jaksi línie, to mé přítelkyně. Meditací, říká jsem, že to nejsem já, to jsou jenom křivky, jo. Dokonce někdy jsem, jako když přišla domů, tak jsem se za ní díval a když byla sexy, říká jsem si, no to jsou jenom klouby, to jsou jenom kůže, to jsou jenom svaly, to jsou jenom krevní destičky, jo. Podle návodu abidami, jo, protože ty mniši mají jako doslova takový cvičení, že rozkládají živoucí těla mentálně na jejich komponenty, aby se zbavili té závislosti, že jo, na vášně. A tak jsem hrdině prohrával, že jo, tyhle ty své snahy. Kapituloval jsem před romantickou láskou. A vášní. No takže jsem, jak jsem seděl u toho jezera a dělal jsem svatipataná, koncentrace u sebrání, potom vypasaná, to je transcendentální epocha Husserlova, naprosto jedničková, jo. Nechat proudit veškerý obsahy vědomí a nehodnotit je prostě. A k tomu jsem přidal tu husovou lásku, jo, jak pravý hus nic nedělá správně pouze v lásce. A hodil jsem tam teda tu metá meditace. Jenže jak jsem byl prostě, jak se
pozitivně naladěný. Tak jsem prostě rozšířil nebo změnil ty formulace z toho teda na kontextu a neříkal jsem, nechcou všechny bytosti kolem mne bez zaslepení, bez žádosti a beze strachu, jo. Pozitivně jsem to formuloval, ať jsou všechny bytosti plné lásky, krásy, jo, radosti, la, plné energie života, jo. A tohle to byl, myslím, ten epochální krok, s kterým jsem se vykloubil z té buddhistické epoché, jo, epistéme, a vstoupil jsem do té heroické mojí vlastní, jo, která potom spojila romantiku, antiku, a později, jak se mělo ukázat, hlavně mínojskou krétu, vlastně živlová, to byla živlová epistéme. Proto je tady velmi silná podobnost a přitahování s tou současnou epistéme Žiaryslavovou na veslovanských gorách. A samozřejmě i s romantickou epistéme, která zdůrazňuje živle jako elementární podobností napojený na tu duši člověka. Nemyslete, že jsem ztratil tu hlavní myšlenku. Já chci jej dokázat si tady vyprávěním, že podstatou bytí, jo, to, který Heidegger tak mocně hledal, protože vysvětloval, že se moc zabýváme tím soudstvem. A paní Hauginová to krásně znovu oživuje té kritice současné soudstavské, pragmatické, podnikatelské atmosféry v Česku, jo, a vůbec všude, jo, v Evropě. Tak já chci dokázat, že podstatou tohohle toho bytí je dění. Das Wesen von Sein ist geschehen. Das geschehen. To mám od mýho borce Ludvíka Klágese, kterýho jsem poznal a přes něj Bachofena a Mínojskou krétu a Machovec. Čili se tady nabaluje frakce Milan Machovec, Heros Pavlos, to jsem já, Ludvík Kláges, J.J. Bachofen, jo, první, který rozpracoval ty texty o matrimoniálních kulturách mediterální Evropy. A do toho jede Krišnamurti, dejme tomu, se svým požadavkem jako dávat pozor na to, co je, co se děje tady konkrétně. Taoismus samozřejmě do toho jede. Epistéme, nebo víra bez bohů, že jo, víra v živli. A ta slovanská živlová renesance současná. Tak a vysvětlíme to konkrétně, postupně. Když člověk teda jako neustále vyzařuje to morfogenické pole té všeobsahující lásky, jo, ale formuluje ho konkrétně na konkrétním místě, či říká tady u tohoto jezera, tady v tomhletom lese, jo, tady na tomto kopci, jo, a dejme tomu tady na tomhletom, na tý promenáně, když jsou tam i lidi, jo.
než jsou všechny bytosti přede mnou a skutečně vidí, jak prostupuje to jeho morfogenické pole duše, prostonově prostupuje, dejme tomu, ty kořeny stromů, které jsou pod ním, dále ten písek před ním, jo, lalalala, dále tu vodu, daleko, daleko, vlítí se vodu před ním, modrou oblohu, že jo, já rozšiřuje se to, pak dozadu třeba svah, louka, stromy, kameny a samozřejmě všechny ty zvířátka, to tam jsou, všechny ty rostlinky, co je to podzemí, jo, a potom ty lidi, kteří tam jenom chodí za váma na promenádě, jo. Nahoře potom, jo, zase to má ty směry, nahoře, dole, vpravo, vlevo, vepředu, vzadu, všude jakoby rozšiřuje tu svoje kulovitý pole, jo. My víme dneska, že duše je jako pole, jo, je to fenomén pole, není to struktura někde uzavřená v mozku, že jo. Je to morfogenetické pole, říkám, můžeme se představit jako elektromagnetické, že jo, ale není registrovatelné našimi přístroji, protože je v jiné dimenzi. To snad už trkne dneska každého fenomenologa. Když se zamyslí nad tou zásadní velkou otázkou, jak to, že máme všechny ty kvália, jak to, že máme všechny ty obsahy, a přesto nemůžeme je najít, jo? Materialisticky, když rozřežeme ten mozek na všechny poslední jako plátky, jo? Změříme neurony, akční potenciály, jo? Excitační potenciál na membranách nervových buněk, jo? Kalcium, natrium, jonty, kationty, jo? Chemický tam stavy, jo? Proudy, žádná celá 5, žádná celá 6, 3, 4, 9, 7 ampérů, jo. Vše tam není. To blištivý jezero, co mi v očích poskakuje, že tam není. Jo, to vlikání ptáků, co v keřích sedí vedle mě, palala, že tam není, ty vůně, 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 mořská slana. Nebo dlaň holky mojí, teplá, a tak dále. Tak kvália tam nejsou a přesto je prožíváme, tak musí každý odtrknout, že jsou v jiný dimenzi, ne? Když to nemůžeme dokázat našima super přístrojima, to nemůžeme přečíst, no tak je to v jiný dimenzi, která samozřejmě je prostoupená s naším tělem, prostupuje celé tělo, ale daleko, daleko, daleko i to tělo se rozšiřuje pole naší duše. Kde prožíváme? Tam prožíváme. Kateziáni vykulení budou na těch svých bambarácách x-ových clonových ukřižovaní vykulení budou, kde to je, že to tady není, změřit se to nedá. Přesto ale každý to prožívá, do vykulení, že když jo, krásnej strom vidím, láskou jsem naplněnej, že ten strom polem duše mojí je opálenej, prostoupenej svoje pole. La, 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 la.
jména pro měšuje, pro síla propojuje. Tam je to hej, ty kateziánskej popleto, tam je to, kde prožívá se to, tam, da, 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 da. Venku je to, když na mraky rudý hledíš, jak večer k obzoru, ale běží rudý soužavý. Jak romanticky malý zem namalovaný, tak tam je to, kde ty mraky jsou, tam je to, kde prožívá se to. Proto každý pohled do dálky, jo, je vlastně pohledem do minulosti. Protože tam jsou nabalený všechny ty okamžiky, kdy jsme na ty mraky hleděli. Dávno, dávno tomu bylo, lalala, když ještě naše ego pragmatickou hromadou veteše, zacpaný nebylo. Snadno jsme jako děti a mladiství zamilovaní poznávali a prožívali tu podstatu takových mraků, jezerních vln, zamilovaných nebo sportovních dotyků. A to se nám znovu jaksi nabaluje na ty naše pohledy dnes, jo, na ty mraky třeba. Takže karteziáni budou končit s tím, že tím, až to prosadí. Hodně o tom píše Rupert Sheldrake a mluví o tom na YouTube, takže si to poslechněte. Morfogeneze. Takže já, jak jsem byla tu transcendentální epoche, teravádickou pomocí metameditace, no, je to žargon, jo, no, jenom zase se něco rozumí. Takže vlastně, jak jsem meditoval, seděl jsem u jezera a přál jsem všem bytostem konkrétně přede mnou, na tomto místě a dnes, tady, jo, aby byly plný radosti, lásky, síly, zdraví, jo. Nedefinoval jsem to negativně, jakože aby nebyly posedlý šílenství, aby nebyly takový, aby nebyly makový, jo. A neseděl jsem v místnostech, tak se mi to normálně logicky zživlovalo všechno. Rozproudilo se mi to všechno. Duše země, jo, duše vody, jo, duše ptáků, rostlin, květů, hor a skál, jo, normálně ta se blahem mísila s tou mojí duší, jo. La, la, la. Měli jsme ten Hieros Gamos, jo. Měli jsme tu alchymickou svatbu, jo, kdy nevěstou byla moje duše otevřená, pasivní. Nezamýšlela žádný pragmatický čin, nevšla se tam vstát a doma je to zaklejmovat, že to je můj klejm tady to, co já jsem obohatil tou mojí láskou. Nechával jsem to plynout, ale přál jsem tomu všemu krásu, lásku, víru, naději a lásku.
kontrolovat dvakrát, že jo. A ty, já když bych tykon skočil do antiky, jo, a do minojský Kréty, jo, tak ty elementární bohyně, jo, nebo víly Rusalky, jo, duše prostě, jo. Metafyzická rovina přírody, jo. Jezera, hory, jo. Stromu i letícího ptáka třeba. Bouře, větru. Teplýho afrického nebo chladného severního. Příboj moře, jo. Skály suchých ostrů a to všechno voňavý mechový tůňky a vodopády silný a mará, mará, jo, malala, pláně zastěžený kam haralala, strmý stěny, lalala, skalnatý, lalala, pole voňavý žlutý, to jsou tedy všechny, jo. Takže jejich nadosobní metafyzická rovina, čili jejich informační rovina, jak by to říct, samozřejmě není antropomorfní, samozřejmě tam nejsou někde bohyně, jako byly na Olympu, palalala, Artemis, Hera, palalala, Afrodite. To živly mají duše nadosobní, že jo? Nedovedeme si je představit, prožíváme, ale však jejich vliv povětrnostních takových efektech, máme z toho náladu. Jak správně pozvali romantici, jo. Já tady kroužím kolem toho, abych jako dokázal, že podstatou bytí je dění, jo. Že neexistují neměnný ideje platonské. A současně poukázat na to, že to samozřejmě se může zjevit tomu, kdo provádí transcendentální epoche v místnostech, v knihovnách, ve studovnách. Jo. Kdo provádí transcendentální epoche v přírodě. Lalalala. A tu lásku. Nezapomeneme tu lásku, jo. Já bych chtěl vidět, kolik těch fenomenologů, kteří provádějí tu Husserlovu epochu, transcendentální, si uvědomí, že musí to svoje prostředí kolem sebe konkrétně milovat, jo. Do těch knih, do těch knihoven, do těch lavic, do těch budov, kde to provádějí. Nebo těch příbytku, tam si projektovat konkrétní lásku a přát si, aby všechny bytosti, které jsou kolem nich, to je ty, které jsou vnímatelný i nevnímatelný, aby byly plný radosti a lásky, síly, zdraví, energie, tvůrčí posedlosti, krásy, dokonalosti. Takže přišli na to, že ty všechny bytosti kolem nich, jo. A podstaty všech věcí, jo. Můžou být takový jedně, když se budou proměňovat, budou růst, jo. Budou se
nepřemocňovat, v tom smyslu, aby byly centra moci ničovský, který prostě jako se rozšiřujou neustále dál a proměňují tu svoje okolí ke svým podmínkám, jako dominujou víc a víc. Když budou se točit v těch svých duhových kruzích, neustále se v čase proměňujíce v krásnější budou podle ročních období, taky samozřejmě. Já nemám žádnou metafyziku, která by byla kromě mimo jako živlovou zemi. Žádné zásvětí, prostě je to kontinuum a ty duše země, duše jezer, stromů, zvířat, jo, i naše duše člověčí a krajin, údolí, jo, se vyskytujou nějak promíchaně s tím hmotným substrátem, jo. Jenom v jiný dimenzi, jo. No, tak, kdyby člověk tak nějak striktní, tak by se řeknu slovo jiná dimenze, tak už se metafyzik, že jo. Už je to za tou fyzis, jo. A já bych to formuloval spíš tak, že tu, my tu naši fyzis ještě úplně nemáme zmapovanou a nevidíme, že má další jakoby registry, další frekvence, které zatím nemůžeme měřit, no. Ale můžeme měřit bez měření, tedy můžeme o nich vědět bez měření prožívání v duši, že jo. Takže potom se mi zjeví samozřejmě v těch stavech toho volného pozorování všeho, co se zjevuje takové, jako, jaké to je, jo, samo o sobě. Za současného rozšíření toho pole mé lásky, jo, touhy, aby ty všechny věci, které se mi, nebo procesy, nebo bytosti, které se mi zjevujou, byly plné radosti, síly, jak se říká, tvůrčí energie, krásy, lásky a tak dále. Tak se samozřejmě zjeví, že jsou a proudí tedy vlastně, že jsou dějí. Že ne existují žádné trvalé, neměnné ideje. Ukázal jsem několikrát na to, že Platón, ten byl Sokrates, že jo, Platón zapisoval, původně pojímal tu metafyzickou rovinu jako eidolos, jako obrázky, jo. Že tam jaksi byla taková představa, někde tam je opravdu ideální kůň, ale jako opravdu kůň, jo? To znamená, že má nohy a čtyři nohy a tělo a hřívu a hruď a oči a jazyk a zuby a takhle. Ten, kdo věřil na takovýhle eidolos, prostě když viděl konkrétního koně ve svý stáji, tak mohl provést tu transcendentální epochu tak, že ho překryl tím ideálním koněm, který třeba jako někdo nakreslil, nebo sochaři ho udělali, kteří ten byli vymakaný přes ty dimenze, jak takový kůň má být. Ale on věřil, že tam je takový, a že je živý a že se pohybuje v tom olympijském prostoru, jo. Tak to bylo se vším.
co vlastně takový člověk dělal? On aktivoval morfogenetický pole. Ve své duši on prostě aktivoval obraz, který měl prostor a pohyb. Ten kůň byl živoucí, že? A byl nějak představovaný jakoby v prostoru. A svým způsobem mohl, když to byl kouzelník, nebo když ta identifikace toho věmu svýho koně ve stáji, co ho má, a toho olympijského ideálního ve smyslu živýho obrazem představovaného koně, mohl je propojit a pak se mohly dít věci, no. Pak mohl ten jeho kůň skutečně vyrůst do té dokonalé formy, jo. A když ho s láskou takhle o něj pečoval a viděl při každý návštěvě v té stáji, viděl v něm toho božského koně. To mě přivedlo potom na takový vnuknutí, že i ty nadosobní živly, jo. Jakoby, protože jsou jako živí, proměňují se, jo. Nejsou jednou pro vždy hotoví, jo. Jejich duše jako se napojí na tu moji projekční, na ten můj projekční prostor, kde tedy jako vysílám to morfogenické pole lásky. A v něm samozřejmě my taky se vyskytujou antropomorfní obrazy, dejme tomu duše jezera, jo. Což je samozřejmě co? No, buď nějaká nymfa, že jo? Vodní víla, rusalka, taková nějaká bytost. Protože já jsem borec, ne? Já jsem válečník. Hrdina Heros Pavlos, sedící u jezera. Když jsem naplněný láskou, tak se mi taky sice může zjevit Neptun, jak tam brázdí, že jo? S trojzubcem to, ale tam v tom je takový určitý respekt, jako a takový kamarádství. Taková, jakoby, takový obdiv k jeho obrovský síle, protože ten Neptun, ten se samozřejmě jako obraz antropomorfický, s trojzubcem borec na lastuře, on symbolicky je jaksi představitelem toho obrovského moře, že jo. Proti zejmu já prostě jsem piškvorka, jo. Že tam je obdiv, jo. A úcta, jo. Ale taková ta člověčí láska, když přijde, aby všichni byli jako plní lásky a zdraví a krásy, naděje a víry, tak to samozřejmě trošku se musí ten předmět této lásky jako přizpůsobit tomu, kdo jí přeje, že jo, tak to potom jsou víly živlů, tůňky, že jo, nebo říčky, nebo stromu, nebo keře. A ty dostanou potom i takovou antropomorfickou podobu jako víla, že jo, jako nějaká, jako je malová mucha třeba, těch ročních období, že jo. Ale samozřejmě roková, že jo, moje moderní, že jo, není secesní, jo. Jak jsem je znal v divadle Sníčko, když tancovali nebo se procházeli po letní, když vycházeli z Gimplu. Jaký měli mini sukně. Vlasy dlouhý, tenký byly, lehce. Poletný poskákovali, někdy taky na chodbách. V Gimplu kroužili, svačiny pápali. Někdy. A v lavici vedle mě seděli, kolena jim šustili, jak první půjčucháče nosili byly erotický, ambalalalala. Za oknem teplý vítr květnové už nás volal na letno. Seděli jsme na lavici, koukali jsme
la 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 la, nohou to hupovali, ramenem se dotýkali, já pak básně psal celý dne. No a chvíli svoje jsem na dálku miloval, to byla ta moje meta gymnazie. Meta lásky, meditace, la la la, meta